Láďo, vylez. Toho se natej ještě jednou, nebo vás to vyfotí. To Ladislav tam netří, to je jenom tohle. Vyjde se, je to dobrý. Hezký! Než prajčů. Hezký, zatleskejte! Pojď to, pojď sem. To tam bude fotka ještě, pojď sem. Nikam neprchej. A další hezký! Hezký! Pojďte ho! Ano! Jezevec! Končíme s krmelcem! Pod trnkovým keřem! Jezevec, milé! Ano! A další! Hezký! Pojď! Tak. Jsi dobrý. Dobrý, Dobrý. Tvrdě. Tak. Už máš pomalu vyhráno. Tam se postav na tom balkóně. Tak. A vydejchej se. Nejdřív se postav a uklidni se. Postav se tam. Pořádně se postav. Zaspívej Podívej se na já. nás. Kopni se sem dolů a vydejchej se. jo, já chodím na stolo. Nechce se ti čůrat, Davidku. Když tak se... Vyčurej se. Budej mi roušku, my tě chceme vidět. Máš tady Martinu. Věř mi, že Budej nikdo to. No, perfekt. Tak. Už tě ani nevidíme. A vydejchej se, klídej. To není závod tohle. A nebo kakat. Tohle není závod, to lezení musí být v klidu. Tak už ho nechce, les. Teď se koukni se nahoru, kudy půjdeš, když si to rozmyslí. Když se do toho napereš, tak se nejdřív rozlídni. Pak. Tak, to je ono. Hej, takový tam bude hrozný. To ten je rychlej, sledujte. A práce kolenama, ty vole. Dobrý. To uměli. Taky To není to bude dobrý příklad. Práce koleňama. Pěkně, David. Wow. Super. Let do porec. Hezky. Jo. Pěkně. Tak to. Já se tam stále kouknu, jestli to tam jo. Tamhle jak je nahoře ta dírka, ne, taky říká Jana. Tak se to mal, odkloň se od skály, Davide. Nechoď k tomu blízko hlavou, jako. Hlavu dej dozadu. A celý tělo. Tak, to je ono. Od skály se odkloň. A běž dolů. No, dobrý, Nohy od sebe. Nechoď ke skále. Tak, Zapři se do toho, zapři se do toho. Hlavou jdi od skály a tělem. dobrý. Dobrý, Davide, už si dole, skoro. Pojď. No a teďka si do toho zase sedím. Davide, koukni se, jak jsem to měl. Tak takhle si tam udělej. Takhle si do toho sedni. Nohy od sebe. Natáhni, no. Tak. Zadek půl dolů. To je ono. A je, skvěle ti to jde. A nohy vejš trošku. Dobrý. No, vidíš. Dobrý. Hezky. Výborně, výtečně. Jsem se bál, že to bude pro něj muset. A ty musíš rychle.